V mých rozhovorech potkáte výjimečné hosty. Pro výjimečné investory tu je JNT Banka. Díky za podporu. Můj promokód Vojta Žižka už určitě znáte, ale víte, jak si nejvíc užijete tenhle rozhovor? Jděte na Volt, objednejte si něco dobrého k jídlu a hlavně Uvolněte se, prosím. Vítám tady Jana Krauze, moderátora, herce a podnikatele. Dobrý den. Jak je možný, že jste mohl za komunismu podnikat? To mohl každý, ale od určitý doby, protože <hým> předtím to nešlo a pak za Gorbačova, když byla pěrestrojka, že jo, a uvolnění toho tuhýho socialismu, tak oni povolili domáckou výrobu nebo po domácku vyráběných výrobků. Asi pětkrát slovo výroba vyráběných výrobků a takový hmm. tenhle, ta, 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 demence toho ptidepe. No a to, když povolili, tak vlastně byste mohl v určitých oborech určitý výrobky za určitých podmínek dělat. A aby bylo jasno, bylo to takový liberální opatření, ale platilo pro něj ze zákona, který byl trošku starší z doby všech možných 50. let a jiných poprav, že podnikáte déle jak rok s úmyslem dosáhnout zisku, tak dostanete živnostenskou daň 75 A já se sebal na Národním výboře soudružek zeptat, jaký jiný úmysl bych při podnikání mohl prokázat. Uh, oni řekli, že to nevědí, že to nezajímá, jdu domů a tak dále. Tak já jsem to pak vyřešil, že jsem rok takhle jako podnikal pak jsem toho nechal a začala podnikat od ledna moje žena, podnikala do prosince, pak toho nechala, hmm. čili to nikdy nebylo déle jak rok. To jste daňově tak optimalizoval, by se dalo říct? Tak optimalizoval, no. Hmm. A v rámci teda těch jejich šílených zákonů. A on to od nich byl jako ústupek, protože ty zákony byly udělané proti podnikání, že? No takže to byl takový ústupek dobovej té pěrestrojce, a ono to mělo řadu úskalí, vy jste mohl sice takhle po domácku dělat výrobky, teď byla druhá věc, kde budete prodávat, ten kanál byl jenom jeden, to byly družstva lidové výroby a družstvo tělesně vadných, to byla drutěva, že jo? No, ale abyste mohl ten výrobek jako dát do prodeje, tak jste s ním musel ke komisi, která ho musela schválit. A ta komise schvalovala uměleckou hodnotu toho výrobku. Čili vy, když jste udělal z keramiky něco, co ta komise neschledala umělecky kulturním, aby to rozvíjelo prostě kulturní představivost národa a našich spoluobčanů, tak vám to zamítli. Což samozřejmě vedlo k ohromné korupci u té komise, aby vám to schválila. Ale my jsme s Janou byli úplný začátečníci, mě tam ani nikoho neznali v žádný komisi nikde. A my jsme tohle všechno zjišťovali, protože já měl přítele, který to dělal, tu keramiku takhle. A řekl mi, proč to taky nedělal, můžete taky dělat takhle keramiku a prodávat. A on dělal hrnky a talíře. A prodával to tady do těch družstev. No a on když mě řekl, že to můžeme taky dělat, tak já jsem řekl, tak to zkusíme. Měli jsme jenom pár zádrhelů, já jsem neuměl nic. Jana je velmi šikovná manuálně, ale keramiku nikdy nedělala. Pec jsme neměli. My jsme měli sotva byt v přízemí, takový truchlivej, a šli jsme do toho jako do osvobozujícího projektu za nezávislost v socialismu. Že jo? No a teď ale musíte vzít v potaz, že v té době, kdy jste si chtěl něco přečíst o keramice, tak nic nebylo. Já jsem sehnal jedinou slovenskou knihu o, o, o keramických izolátorech, který se používaly na stožárech vysokého napětí. Hm. Kde jsem nerozuměl ani slovensky, na to, že ještě abych rozuměl té technické stránce. No a pak jsem začal zjišťovat, kolik úskalí tam je, co všechno vlastně, no tak je to profese a řemeslo, co všechno vlastně musíte umět. No ale tam zase se všichni chovali už velmi profesionálně, že vám nikdo nic neporadil, protože jste byl konkurence. No a pak jsme si naplánovali, že si tu Pec taky pořídíme, což byla další kapitola jako, no se to dneska těžko vysvětluje, ale v té době to reálního socialismu, když se zápasilo s toaletním papírem, tak chtít keramickou pec bylo na jednu stranu strašně jednoduchý, byla jenom jedna. Měla spotřebu 16 kW, stála asi 60 tisíc, měla objem, já nevím, dejme tomu 100 litrů. Tak jsem šel za tím známým, co nám když si řekl, dělejte to taky. A on mě pomohl najít člověka, který stavil normální pece z těch šamotek. A já jsem mu řekl, že bych dovez materiál, a že by mě zajímalo, jestli bys to uměl postavit pec. A že potom, kdyby ji uměl postavit, takže by se mu otevřela nová technologická éra, protože by je mohl jak si dělat i pro jiné lidi za peníze, že jo? Mm. A tak dále. On mě ale vysvětlil, že je důležité elektronické měření toho výpalu, že to musí být jaksi řízený průběh těch teplot a tak dále, což mě zaujalo ohromně. Jsem taky jako nevěděl tak přesně. No tak to zase jsem našel takového pána, který to dělal ve zdravotnictví v nemocnici na Karláku. Prostě jsem dovestu tu zvláštní hmotu, nebo koupil, zaplatil clo, on postavil tu pec, ten postavil tu regulaci. No a my měli vlastně pec, která měla o něco menší, třeba o 10% objem než ta 16 kW, ale měla spotřebu 5 kW, kterou jsem nepovoleně připojil na zásrčkový obvod, protože jsme tam dali silnější jistič a dávali jsme pozor, aby nám nechytli ty kabely hlavně. A ten průběh tý, toho vejpalu řídil úplně nový výrobek od toho člověka, který vymyslel to elektronické řízení. No a oni nám tu pec prodali, na to my jsme si půjčili a pak těch pecí vyráběli jednu za druhou. Asi by nebylo pak nakonec lepší biznis vyrábět ty pece než tu keramiku? No, to ne, to vám řeknu lepší biznis ještě. Hmm. Protože v té době uh, tam bylo řada úskalí a každý to úskalí hm, já bral vždycky jako výzvu, a to bych řekl, že mám do dneška, ale to není tím, že by to byly velký úskalí, ale je to hodně součást české mentality bravurně, precizně a podrobně vám vysvětlit, proč něco nejde to je český mistrovství světa. Teda možná se pohybu ve vadný sociální bublině, ale já to znám už na spam. To už když říkáte, co byste chtěl, tak ty lidi se začnou tak jako chmuřit. A už v těch očích je vidět skepse, beznaděj a prohra toho člověka. Takže vám to vezme chuť i v té ideje. I v té idei sdělovat, co byste chtěl, protože on dává najevo, že jste hodně vedle. Jako. No, a máte na to nějakou taktiku, jak to Máma, Teď přemýšlím, jak to říct slušně, protože vulgárně to umím jednoslovně, a prostě vlastně vykašlat se na to. Co, co vám říkají, že to jo, nejde. A tady to, bylo, pardon, a tady to bylo stejný. Tady mě taky všichni vysvětlovali, že. to, Ale oni mě to vysvětlovali i v jiných oblastech. Mě vždycky říkali, ty nikdy se nemůžeš podívat do ciziny. Nikdy nepůjdeš do ciziny, když máš 4 souznice v zahraničí. Já jsem vždycky říkal za prvé, proč mi to říkají, mě to jako náladu nezvedlo, to mi říkali v hospodě, ty fitrolíni. No ale každopádně, vy jste teda překonali ten problém s tou pecí, ale pak jste měli problém to někomu prodat, jo? Ne, jste... my jsme teda udělali první výrobek, Aha. to byl takový penízek. A ten penízek dělala Jana proto, protože dneska uvidíte, jak to působí raditně. nesmělo to působit komerčně. OK, <laughs> proč? <laughs> protože komerčně to byla nadávka i v kultuře, i v show businessu. Aha. Show business teda neexistoval. Byl show a business možná, ale show business, hmm. jako takový komerční. A komerční znamenalo pokleslý, podbízivý, je to absurdní i u keramiky. A tam chodili profesoři z výtvarných škol, středních i vysokých, a hodnotili ty výrobky, který je kultivovaný, kulturní a bude, jak jsem vám už vysvětlil, rozvíjet kulturní vkus naší drahocené socialistické společnosti. Takže ten penízek měl být prototyp tohohle našeho, ty naší nabídky nekomerčního výrobku, který splňuje takové prvky folkloru, připomínky národních. Tady jste, jste mohl žvanit hodinu o tom penízku, tyhle žvásty případně, protože oni to někdy chtěli, na nás to nechtěli. A ten, byl, ten penízek byl přidělaný na kůžičce. Takový přívěšek to byl. Aha. Jana ho vyrobila, byl to takový docela výrobek, takový nějaký, no. Ale tak jsme si říkali, je to docela hnusný, to by se jim mohlo líbit, protože komerční a podbízevý to rozhodně nebylo. No, ale vy jste tam nějak podpořili tu poptávku, že jo? Potom. No, ale my jsme to odevzali. No, taky je důležitá jedna věc. My jsme v té době měli dluh 50 tisíc. Mm -hmm. Zapéct tu, tu, ten materiál z té Anglie a tak dále. Byl strašný dluh, že jo? V té době. A my jsme si napůjčovali od řady lidí s tím, že to budeme splácet z naší slavné produkce. Plný optimismu a mládí. Tak proč ne, že jo? No a ta moc té komise byla obrovská. Oni řekli jo nebo ne, oni řekli ne, jak jste šel domů. No ale my jsme dali penízek, a oni nám ho schválili, takže my jsme se zanou dojatý objímali, že máme výrobek schválený, a byla výhra, prošel penízek. No a já se, oni řekli, že objednávku pak nám určí ty dámy ve skladu, který se s nima skonzultují a podle nabídky a poptávky, že nám určí objednávku. A no, oni řekli, že teda objednávají 30 kusů. Ten penízek stál, myslím, 30 korun, takže to bylo 900 hrubýho, bez daní. My měli 50 tisíc dluh a řekli, že objednávají 30 kusů. A když jsme vyšli ven, tak Jana se ptala, jestli je to dobrý, protože Jana ve finančním světě se jako si neorientovala nikdy. Nebo to brala jako, že to řeknu já, jak to je. Já říkám, to nám bohatě stačí, protože dostaneme 900 za to koupíme skoby, lana, nezi, oběsíme děti, pak sebe a je pokoj. No. <laughs> a ona říká, je to málo, jo. Já říkám, no tak máme tu 50 tisíc, objednávku máme za 900, z toho budeme mít asi 600 čistí, takže bude lepší, když se nebudeme trápit a oděláme nezi v děti a pak sebe. No a pak jsem volal tomu známému, že máme v objednávku za 900, že to je na zešílení. On řekl, no to tak chodí, tak musíte udělat další výrobek. Pak hmm. nějaká paní nám taky radila, říkala, tak musíte udělat něco takhle a onakhle. No, byla z toho taková panika, jako, že kam jsme se to vydali. Proto to končilo slavnostní prohrou. My udělali pec, my všechno vyrobili, my všechno prošli, všechno jsme zvládli, bylo to nadlidský a na konci nám řekli 900 korun teda. Průměrný plat v té době byl třeba 3000, jak si to představte. No. A oni řekli, že zatím 30, ale že podle prodejů. Že to byš hmm. tak přihobili. Hmm. Tak já zavolal se, že ukázal jsem jí ten peníze, a řekl jsem, půjdeš do všech drutě v Praze, byla jedna nebo dvě, úvy taky jedna, dvě, a tam řekne, že tohle chceš a kolik jich budou mít všechny koupíš, ať na to mám peníze všechny je vykoupíš. Tak ona šla, mi jich odevzali 30, ona druhý den ráno šla nakupovat, volala, že už jich má 28, dva se někde možná prodali nebo ztratili. Aha. Nicméně další den volala ta paní, že to jde moc pěkně, takže jí vezala několik tisíc. Myslím, že je tam mají do dneška. A máte ještě někde ty, ty penízky? Nebo... Ne, penízek nemáme, ale pak jsme měli průlom. Aha. A průlom jsme udělali v tom, že nic nebylo barevný, tak jsme udělali Takovou. Jana udělala takový motiv a já jsem jí říkal, musí jí velmi líbivý. Zkus udělat něco český je na ty chalupích. Chlap s ženskou, jak jsou takové ty obrázky v kulatým rámu. A, a Jana to udělala, ona vždycky byla velmi šiková, udělala to výborně. A mně napadlo, že by bylo dobré, kdyby to byla broš jako špendlík. Tak jsem šel do všech těch obchodů a tam žádná nebyla. Keramická broš jako špendlík. Já říkám, a, a máte nějaký špendlík? Oni říkají, špendlíky nejsou se nedělá. A když jsem se ptal v několika obchodech, tak řekli, že to není. Jenom přívěšek, ale ne špendlík. se si to mohl připnout. Řekl jsem, že si to není možný. Tak jsem objevil v jablonecký nebo nebo s už tenkrát, nebo já nevím, jak to bylo, že to je takzvaný šarnírek. Si pamatuju do dneška. Mm -hmm. To byl mosazný špendlík, který jste přilepil pryskyřicí dozadu. Aby si to lidi mohli připnout. My koupili krabici ša šarnírku za, za nic, stálo 20 halízů nebo co, jeden jako tak, já koupil krabici a udělali jsme první sadu těchto dvojček. My dali tuhle dvojičku na té broži, těm ženským do skladu, a propukla <laughs> úplná hysterie. Ty volali, že chtějí stovky dalších, ne a tak dále. Tak já objednal bedny šarnírku a teď to letělo Ohromný biznis, jako hmm. výborný. No, ohromný, no, tak v rámci těch relací samozřejmě. Vlastně. Ale fantastický. Pět zaplacená za chvíli, všechno robí. A do toho začali volat keramici, kde jsem sehnal ten šarný rek. To byli ty lidi, kteří vám předtím říkali, že děláte no, no ta Všichni, No jen oni, všichni, nebo? všichni. No, jako všichni. Jo, jo. A já jsem všem říkal, já ho prodávám, já ho prodávám. Aha. Já prodávám za dvě koruny jeden. A stalo si 20 halířů. Tež, tež jste Takže stalo... já, když prodal no. bednu šarnírku, tak mě keramika <laughs> přestávala zajímat. Protože šarnírek byl hlavní hit, mm. ten špendlík. Jako to platili za to, že si nezjistili, že v Jablonci to mají plný barák. No a vlastně keramika nám přinesla, jako my jsme na tom nevydělávali žádný horentní sumy, ale nezávislost určitě. No a ta nezávislost, to byl ten hlavní důvod, proč jste to dělali? Ano. Hlavní. No tak pro mě to bylo na úrovni jako křížové cesty. Já jsem nešikovný člověk manuálně, hmm. nerozumím vůbec jako těm technickým věcem, nejsem žádný elektrikář, technik, jsem extrémně jaksi indisponovaný v té oblasti na průměrného chlapa. Ale tu nezávislost nám to přineslo. Ta pec sloužila bezchybně a samozřejmě to byl ohromný jaksi výrobní náskok proti všem ostatním. No a ty, ty dva, co jsem jmenoval, ten, co dělal tu pec a ten, co dělal to, tak ty to dělali, to nestíhali dělat. Jo. To, že? To je skvělý biznes. No, vy tady v týle. Ne, tým já tým... jsem chtěl na to, že jsem trošku vynálezce, já jsem Dob, nedoceněný. To je další věc, který se pak dostaneme, <laughs> bude čeština do Wordu, tam taky patřím já, jo. Vážně, to, no. dobře, k tomu se dostaneme určitě, <laughs> k, ke k, A to to brát úplně vážně. <laughs> yeah, já jsem každopádně přečetl vaši skvělou knížku Můj soukromý biznis. No, takže tím to mě tím těší mě a dobře, do, dobře tak objektivně. <laughs> <laughs> já si <laughs> okay. neumím představit, půjďte mi to, že, že, by někdo řekl hostovi, a někdy bych to chtěl začít, že jsem si vaši knížku, a no, nic moc, ale <laughs> tak <půjde. laughs> ale dobře, jak já to třeba nikdy zkusím. A tak kdybyste napsal špatnou knížku, jak bych si vás asi nepozval, popravdě. To proč, tak takových lidí. Je. Tak pokud ten člověk není spisovatel, že to je to mm -hmm. hlavní, co dělá, což je teda dneska skoro taky každý, tak to se vám nelíbí té subjektivní věc. Minimálně bych to nezmiňoval, kdyby se mi nelíbilo. No, no tak, ale vy jste jako chytrý. Ten blb by to zmiňoval proto, že by měl pocit, že to je výhodný druh servility. To asi ne, ale já jako na, na podcastu no. zmiňuji dost často knížky. Ale chtěl jsem se dostat k tomu, vy tam totiž hezky popisujete svoje dětství. A mně přišlo, že vaše dětství spočívalo v nějaký rebeli, ale částečně i v podnikání, že jste vždycky měl nějaký nápad, nebo s vaším tatínkem jste něco dělal. Ano, s tatínkem jo, protože <coughs> tak tatínek byl ředitel z, uh, firmy Philips na Václavském náměstí, která patřila komornímu radovi, panu Fuskovi. Tatínek tam byl šéfem. Ten. Obchod kvet hromadně dobře. Moje maminka byla tatínková sekretářka. Moje rodiče jsou klasický šéf a sekretářka. že? A tatínek ven ten, ven ten obchod, ten prosperoval a byli to v té době samozřejmě hlavně rády a tak dále. Ale byl velmi podnikavý a zdatný, dal mi řadu velmi cených rad. Vždycky se věnoval v té době marketingu, což znamenalo výloze hmm. a tak dále. A přišla válka, po válce komunismu se bylo po všem, že jo. Ale on pořád měl v sobě takový nutkání něco někde občas z té techniky prodat nebo tak, ale vůbec nebyl schopný obchodně uvažovat v komunismu, v tom socialismu. Takže on měl přítele, který mu přivez hodinky první digitální, to si vůbec neumíte představit, když, co se dělo, když jste to někomu ukázal. To bylo černý sklíčko, jste to zmačkal, nám se rozsvítili ty červený takový světýlka diody a ukázal to 16.00. Ty lidi skoro bomdlívali, jak je to možné. <laughs> a on se to vzrušovalo, jako mě to po něm vzrušuje, teda v té době a řekl, já to od něj koupil a ty to prodej. Jo, a teď to koupil a chtěl, abych to prodal za víc, jo. No tak uh, u těch hodinek <coughs> mě to bavilo, jednak jsem si dal na ruku a vždycky někdo, co to je, a jsem pak, než jsem se musel nabažit, pak jsem řekl, že jsou na prodej. No a pak jsme to nějak prodali a byly to takové jednotlivý pokusy si přilepšit. Měl v sobě tu touhu a já taky teda jako něco si užít v tom socialismu, taky z toho západu, takovýhle výrobek třeba, nebo rádio, transistorový, to byla, to, byl, to byla bomba proti tomu. Akorát <coughs> za rok ten člověk přišel, že už mu to nesvítí že mu asi došla baterka, tak já jsem šel za otcem a říkám, tati, ten, co jsem mu prodal ty hodinky, to byl dokonce známý. Ne jako velký kamarád, ale známý, říkám, on říká, to asi baterka, a ten říká, řekni mu, že příslušenství nevedeme. <laughs> já myslel, že se zabiju. <laughs> já říká, jako příslušenství, tomu mám říct takhle, jako jsme obchod, který příslušenství už nevede. No, ale, no, tak nevím už, jak jsme to pak vyřešili. On mě rád používal jako toho prostředníka. Hmm. A já pak nes ty reklamace a tak dále. A on dělal, že to už je pase, to je minulost a příslušenství nevedeme a tak dále. No a on sám si pro sebe koupil Lux Electrolux. To si koupil dva dokonce. Proč si koupil dva? Dva v tuzexu. Ty stály tenkrát šílený peníze. Ale on tak miloval tu firmu, protože to byl jeho konkurent Electrolux. A on prodával Philips, jo. A on už od malá mě říkal elektrolux. To byl jako velká šajba. On říkal, ty večer pěchovali pytle prachem do těch luxů. Dávali nohu do dveří. To mě říkal s takovým obdivem, že vám zazvonili, jste hmm. odevřeli, oni vám dali nohu do dveří. Elektrolux. A řekli vám, že by vám rádi nabídli elektru. Vy jste řekl, že ho nepotřebujete, nechcete. Oni řekli, můžeme vám tady tenhle ten kousek vyluxovat, prosím, zkušebně. Jenom kousek vám udělám, jenom na ukázku. Budete pro? Vy jste řekl, ano. A oni udělali ba, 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 ba. Odevřeli ten lux, kde byl napychovaný ten prach z večera řekli, podívejte, kolik prachu. Ty řekli, nechte ho tady. A otec to obdivoval, takže kdykoliv, jako měl nějaký peníze, jak si koupil, no měl dva úplně nový elektroluxy z Tuzexu a kdykoliv to vyndával, tak říkal elektrolux. Proto taky uh, otec třeba miloval Otu Pavla, protože Ota Pavel jeho otec pracoval v taky Electrolux. Pro dví, Electrolux měl dokonce práva na ty knížky. A ty knížky jsou nádherné i bez Electroluxu. Teda, jo. To oni by se mu líbili asi i tak, ale o to ví, že to byl ten Electrolux. A teď si představte, že já podnikám v roce, já 92 nebo 93, tady jelo Rainbow Lux, ty dělali to samý. Můžeme vám tady vycucnout kus polštáře a tam byli pavouci potom, takže ta žena, když uviděla, že leží na pavoucích, tak kupovala Rainbow za ohromný brachy. No a já sedím v kanceláři, děláme veletry a tohle, najednou zazvoní a my měli dálkový ovládání Já říkám, kdo je, přesně prostě, a se ozvalo, Electrolux, přišli jsme vám vyluxovat republiku. Já jsem otevřel dveře, ten chlap vešel do ní, hodil ten lux do prostřed kanceláře, mm. stoup si na něj a řekl elektrolux zpátky v Česku. <laughs> Já jsem ohromně vzpomínal na otce, to byl nástup, jak se patří, a nekoupil jsem to. Mm. Já jsem mu řekl, že mám rainbow. Mě k tomuhle napadá, protože vy popisujete umění prodávat a Tohle to je možná i součást vašeho úspěchu, umět prodat a umět vytvořit a propojit to. Tak umění prodat jsem dokonce jednou, jednou přednášel na takové škole v Čelakovicích, nebo Aha. kde to bylo, kde dělali MBA nebo co Master of Business. A, a já jsem tý paní říkal, umění prodeje nejde učit ani přednášet. Jako to je umělecká disciplína. Na to není jako takový ty marketingový kidy. A dobrý je to dávat vlevo, dole na stránku. Na to nevěřím a nevěřil jsem nikdy. Jako má to statisticky prokázanou větší efektivitu a tak. Ale umění prodat je samozřejmě daleko blíž divadlu, než si kdo myslí. Proč to tak je? Obchod vůbec, to jsem poznal já teda, mm. obchod je tak blízko divadlu, liší se v tom, že jsou to sami premiéry, žádný reprízy. Reprízy tam nejsou. No obchodníci, když se sejdou, tak na sebe hrajou. Jako to jim nedá, no to nejde jinak. Nejde to jinak. Přece nepřijde, řeknu, hele, já mám tady poslední dvě, teda bych se toho zbavil, tohle krámu, tak já ti to dám se no, přece to nikdy neřeknete. jako, mluvíte o tom výrobku, abyste vyvolal tu touhu. A s keramikou, Prosím vás, já dám jeden příklad umění prodeje, na který moc rád vzpomínám a možná je to v té knižce taky. Od nás pak nakupoval ohromný množství keramiky plukovník Halíř. Plukovník Halíř miloval naši keramiku. Já ho pracně sehnal. To tam je, ne? V tých je to tam. No. Já ho pracně sehnal. No a Jana udělala takový oval, který jsem říkal, já ho zkusím bouchnout Halířovi za dost protože ten se to byl kobaltový, a byl na něm kobalt, ten byl drahý, tak glazura, V tom je kus kobaltu, to bylo drahý. Tak já jsem ho dal na zeď proti tomu místu, kde bude sedět plukovník Halíř a překryl jsem ho sametovým závěsem, aby ho koukali jenom kousek. Plukovníka Halíře jsem posadil, jako sedíte vy, za mnou byl na závěsu kus koukajícího kobaltového oválu na zeď, oválního reliefu. A plukovník Halíř už si mezi tím řekl, že si vezme tyhle hrnky a takhle ty reliefy a tenhle portrét a takový. A teď, jak jsme seděli a prý, tak on pak řekl, Jeníčku, my jsme měli už takový docela důvěrný vztah, Jeníčku, co to tamhle je? A říkám, to pane Halíři, tím vás nechci ani jako, jako obtěžovat, ani trápit tak trošku. A on říká, proč? A říkám, to je připravená věc, ta bude pryč, tak to tady jenom vysí, aby se nám to nerozbilo. A on říká, co to je? A Říkám, tak že jste to vy, pane plukovníku, tak já vám to ukážu. Já jsem odkryl ten samet a říkám, to jde do Benátek. A plukovník, ale když jsme velkým, už měl asi čtyři deci, udělal jenom do Benátek. Nádherný. říkám, je to opravdu se povedlo, já se jsem to zatáhl, že jo. Říkám, to se skutečně ani povedlo, to je mistrovský kousek. říká, můžete to ještě odkryt. A říkám, ale na chvilku. <laughs> odkryl se <jsem laughs> to. A říká, bože, to je nádherné. Kolik to stojí? Já říkám, no to nejde, pane průkovníku, Máme jeden, druhý se jí takhle nikdy nepovede, teď to znáte. A ten neobjednaný. Teď to jde ve čtvrtek. No, to tam mezeme. 2% centra, pak to jde. rovnou do benátek. Už to urgovali. Oni dostali fotky nejdříve. A on, on se nebyl schopný hnout vůbec. Odnes no, to za ohromný ranec. Koupil to. Ale byl šťastný. On měl slzy ve očích, když se se naloučil že jsem svolil. Vy jste uměl dobře prodávat, ale taky možná dobře balancovat i na hraně, protože... To jste to, na hraně co... pořád. Překročil jste to někdy, myslíte? Měl jste třeba nějaké problémy se zákonem? To měl to, to vám tady ukážu. Tak já jsem, ale ne, ty s podnikáním, ty souviseli jaksi s nepokořováním. Aha, a tak jestli mi to ukážete, nebo řeknete k tomu něco. No, ne, tak to jsem měl takovou... Takhle, já měl hm, důležitou jednu metodu, já jsem nebyl nikdy zaměstnaný, protože jsem si jakž tak jako svobodný uživil tím filmem a divadlem a dubbingem. No. A žádný velký role, ne, role, neměl, ale to tak šlo. No ale pak, když jsem byl samozřejmě <hým> ženatý a dítě, no tak už to bylo těžký, proto byla ta keramika. Ale do té doby já jsem měl za prvé tohleto relativně dobrý v tom, že mě to umožňovalo přežít. A pak byla druhá věc, ten samotný socialismus jako takovej, kdy vy, když jste nepracoval, tak jste mohl být tzv. příživník, to byl trestný čin a šel jste do vězení. Takže nebylo tak jako jistý ta vaše pozice, protože policajti, když vás kontrolovali, a v občance neměl zaměstnavatele. Oni řekli, hmm. kde pracujete, a teď já začal drmolit ty svoje ty. Ale jako já bych pak u soudu, kdyby chtěli, teda, kdyby chtěli tak bych prokázal, že nejsem příživník. No ale bylo to velmi bachletý. Ale na druhou stranu bylo to peskování, že jo, který dneska se vám těžko sdělí kdy vás peskoval, kde kdo pozice té moci, jak jsem mluvil o těch ženských veskadů, no tak ty byly ještě dobrý, ale vrátnej v Lucerně, když jste chtěli jít na ples, já nevím, ve 12 se podívat, já tam dřív nemohl, protože jsme neměli pozvánku, to byl maturitní ples a my tam s kamarádem chodili o půlnoci, když už to bylo celý takový rozvalený. A tak jsme tam šli, že tam budou holky a budeme tančit a tak. A no, on vás tam nepustil, ne, že by měl nějaký důvod, a chtěl peníze, korupci, že jo. Jinde vás peskoval číšník každý, protože já nevím, když jste v obchodě byl drzý, jak vám neprodali to zboží, nebo řekli, že není. Tak, tak jste byl vlastně zajatec v tom systému a do toho byl ještě policajt, který když na to přišel, tak si s váma mohl co chtěl. Vám dělal kontrolu auta, zbuzeroval vás, vzal vám techničák, ale byste se klepal, abyste o něj nepřišel. No já jsem měl metodu, že tohle se mnou nikdo dělat nebude. Ale to mám to své vysvětlení že já jsem se narodil jako zázrak, ne jako zázračné dítě, ale jako zázrakem náhod a štěstí, protože můj táta přežil o světě, má dalších sedm lágrů. 56 našich nejbližších příbuzných zahynulo. A já to od dětství viděl, všude jsme měli ty knihy o tom, pro mě to bylo jako to limitující spodní čára života, kde když jste v katastrofě, ale ještě živ, tak to je tohle. A součástí toho, už tehdy jsem věděl, nebo postupně dozvídal, byl obrovský ponížení. Celý holokaust je o ohromném ponížení těch židů a těch lidí všech. Ale jaksi vesmírný ponížení. Ono je někdy otázka, jestli když jste tak ponížený, má další život smysl. Je to rouhavá otázka pro někoho byla důležitá, proto někteří ten život ukončili. Jsou lidi, kteří o tom nikdy pak už životě nemluvili, a část z nich, protože to ponížení bylo mučivý si na ně jenom vzpomenout. A já jsem to odmala vnímal jako závazek, nejen za mě, já v té době nevěděl, kolik příbuzných to bylo, ale věděl jsem, že z celého poměrně velkého rodu otec měl otce z 12 dětí, přežil jenom táta. Tak jsem to bral, že já tu nejsem na to, aby mě zase někdo ponižoval. Někdo, někde, někdy. Já jsem vždycky cházel z toho, že nikdo, nikdy, nikde. Můžete mě kritizovat, můžete mě kárat, můžete mě dát pokutu, můžete mě zavřít, můžete mě říct, co jsem se dopustil, ale ne ponižovat. Ponižovat ne. A tak moje metoda byla v tom komunismu, abych jako prošel s těma zádama týle vzdorný <hým> touhy, byla, že já jsem se tvářil, že jsem daleko větší komunista než oni ale daleko větší. A jedna z oblíbených hříček byla, že vždycky, když řekli, já jsem chtěl do kavárny s kamarádem, a řekl, obsazeno, já mu říkám, já jsem si plukovníka státní bezpečnosti, jdi tam najít dvě místa, nebo odsud vyletíš a přijdeš i po penzi, jdi tam a vyřiď to. On se otočil, šel a řekl, máte to u okna. A já dělal, že jsem si průkovníka státní bezpečnosti, což byla ohromně efektivní metoda. Někdy jsem si to netrouf, někdy trouf na můj hřích přišel, když jsem si to trouf s kamarádem, s kamenem a zavřelem, a ty se začali smát, že jo, protože dlouho to vydrželi a ty policajti byli na váškách, na a se smát, se provalilo, že ne, no a odskákali jsme to brutálně. A my jsme byli jako trestní jsme měli výtržnictví, a já útok na veřejného činitele, u mě hraničící až s násilím, protože ten policajt mlátil z kameného. Tak já jsem se vrchl na toho policajta, že jo. A měli jsme z toho tenhle trestný čin. Ale my bychom, kdybych tam byl sám, tak jsem přesvědčený, že oni by se dostatečně podělali a žádný trestný čin by nebyl, ale za to jsme byli odsouzený a dostal dokonce víc. To vám pak z toho přečtu, z toho rozsudku, protože já miluju tam jednu pasáž. Soud byl úplně neregulérní, to bylo jako komunismus, jak když vyšije. Ale to je jedno. A tak my jsme měli výtržnost v hospodě, kvůli tomu zase, že my byli na venkově, tam nežrali tyhle pražský floutky a od filmu, ještě z kamene byl slavný, takže nám ráno nechtěli dát polívku, my jsme řekli, že ji chceme, Mozek a jdem do hajzlu, my začali být ještě zprostější než oni, pak přijeli fízlové, těm já jsem řekl, ať se mnou zachází jako se synem průkovník, jak to jede, ať řadí jemně spojkou a začal jsem tyhle svoje kydy. No takže, kluci se začali smát, no a bylo to v brindě, tak nás odsoudili, ale jinak ta metoda fungovala výborně hmm. a já jsem vyšel z jejich žvástů. Já když jsem byl na pasovce, protože jsem žádal, aby mě pustili za a marně teda, a když jsem tam byl, než jsem tam ani nechodil, ale po deseti letech, když jsem tam byl, tak on řekl, no co s vámi uděláme? Já říkám, no co by jsme se mnou udělali? dáme mě do ložku, ne? A teď oni vždycky se jim to zálo divný, když jsem to takhle zopakoval. Říkali, jak dáme? Já říkám, no dáme, soudruhu, dáme. Jako, to naše republika tady, ne? No, a on pak řekl, no ale víte, jak to je s Já říkám, co je s emigrantama? Všetci jsou závěry 12. z Že máme daleko větší problémy s vnitřním nepřítelem? A vždycky jsem se snažil působit jako autentický rudovár úplně Takže oni se mě často začali bát, jako fanatika komunistického. Říkali jsi, jestli na tom něco není, ne? Jestli... ne, oni si ten zešíl. No, <laughs> to, je nějaký magor. Aha. A já uměl dobře ty žvásty, které byly v novinách, to já Takže Aha. oni vás nepustili v džínách na diskotéku. Oni vám řekli, že v džínách ne. Se pamatuje, jak v Moskvě, v hotelu Moskva, tehdy Gotwaldově, ve Zlíně mě taky řekl v tom baru nahoře, v džínách, neříkám, soudru, prober se to je koupený v Tuzexu podniku zahraničního obchodu. Můj otec je lékař, léčil africké děti. Za to dostal nějaké valuty, které jsme vyměnili za divizové prostředky tady v Tuzexu. A ty džíny jsou vzpomínkou na moji pomoc otce v rozvojovém světě. Taky kdyby si se choval trošku úctivě. <laughs> no a bylo to. Protože on, ten strach byl vždycky ze všech směrů. Vy jste nevěděli, jestli ten idiot není nějaký maniak, který vás bude ohlásit nebo něco. No ale ne vždycky to vyšlo, tady ten jeden případ je varovný, co se na mě odehrál, a jinak většinou jo. A jednou ten chtěl volat uši otci, hmm. to byl na říčním oddíle u Vltavy, on, on mě potkal na mostě, kontrola dokladu a pak říká, tak co? Odkud pak jdeš, mladý? Já říkám, co si to dovoluješ. On říká, cože? Já říkám, co si to dovoluješ, mě tyka ptát se, odkud jdu, co tě je do toho. No a už jsme byli na oddělení na říčním oddílu. Ale já tam měl přednášku o závěrech Sizdu. V té době byl třeba Břežně v Americe a ráno byl titulek v novinách Amerika našla cestu rozumu. To já už večer kázal na tom říčním oddílu a říkám soudru, ty asi nevíš, že Amerika našla cestu rozumu. Se chováš jako ze starých časů. A policajtům jsem říkal, soudru, jak jsi to oblečený? Ty si děláš z našeho slavního, slavnostního stejnokroje naší veřejné bezpečnosti nějaký Takové napodobení nějakých amerických westernových kovbojků nebo co? O co ti jde, Soudru? A oni, oni byli zděšení, že, se, že jste daleko větší hysterik ještě. Takže to byla velmi efektivní obrana účinná. Ale ta ne vždycky to vyšlo. A co vás čekalo za trest? Žádný ne, trest. Ne, no. Nebo jste ve vězení nebo něco takového. Nebo oni vždycky řekli, <laughs> hele, tak už jdi do Heizlů. Nebo... Mm -hmm. Jako oni chtěli mít pokoj od těch žvástů, protože já vypadal velmi, jaksi, zaníceně, že budu kázat dlouho. Mm -hmm. A já vám tady ukážu, tohle Ale... je takový začátek, to je zatykač na otce. V zastoupení Heidricha podepsané nějakým jiným holomkem. Tak to je e, součást mýho rodného listu s dovolením. Tohle je otcovo číslo mm -hmm. z lágru. Tohle je dílna, kterou si otec s Osvětěmi, s Kulkou, spoluautorem Knitovanem, na smrt postavili a díky tomu přežil. Ale nikoho se jako neptal, jestli si, si může stavět dílnu. A nikdo mu neřekl, aby postavil dílnu. A jeho věta byla vždycky. Postav si svou dílnu. Můžu se vás ještě zeptat, myslíte na to každý den, co prožil ten váš tatínek? Každý to... den ne, tak ono pak máte hodně věcí, no to ne, ne to, ne, jako, jak to moc. ne takhle, ale máte hodně věcí zažitých v sobě, jak si z těch jeho, hmm. nějakých poznatků a tak dále. A taky nezapomeňte, že jeho kritéria celý život už tím byly daný. Takže on vás vždycky posuzoval, jako, jak byste byl na tom vlágru. to bylo jeho hlavní kritérium. Jako když vám chtěl říct, že to je Auschwitz, tak vždycky řekl, ty bys nepřežil. Protože on vám řekl, musel jste mít štěstí, strach měl každý celý den, každý den, ale ještě tam muselo být něco. No a to je ta dívna. ta dívna je unikát. Tam byla tahle, takzvaně zámečnická, což on byl vyučený zámečník, ale byla to Kašírka a Erich. A tohle to je třetí, co tam s nimi po válce vyfocený. A pak tam byla ještě nějaká truhlářská, tu měli nějaký Poláci. A tam myslím, to nevím přesně, že tu jim nařídili Němci na základě toho. Ale odce se nikdo, jako mu neřek, postav tady dílny, my to budeme potřebovat. On to začal dělat sám, ještě s kamarádama, mu pomáhali. A měl připravený jméno jedno SSáka, o kterém věděl, že umřel, já nevím, dva dny předtím. Hmm. Byl tyfus nebo něco, že umřel. A měl to připravený, když se o někdo zeptá, co to tady děláš, tak řekne dílno, a jak se to přišel, on řekne, to mi nařídil ten a ten. Na on se nikdo nezeptal. Víte mm. proč? nikdo nenapadlo, že by si to dovolil. Nikdo nenapadlo, že někdo začne stavět vlastní vůle dílno. A proč? A já jsem se to ptala, proč dílno? A on říká, to nevím. To byl takový takový hnutí mozku. Ale ta odpověď je, postav si svou dílnu. Mm. To je odpověď jako i v míru. To je váš život. To je váš biznis, to je váš job. Postavte si to. A tohle, že to nikoho nenapadlo na tím. to neznamená, že to je špatný, že to nikoho nenapadlo. Jo. A druhá věc je, ono to taky, ta dílna, představte si, ona má, ono to takhle, jako není schopný člověk, který nezná ty poměry podrobně. Ta dílna měla jeden ohromný efekt. Tam bydlel. Takže měl by kde bydlet. On nebyl hmm. na bloku, on bydlel tady. Tady chodil na záchod, tady se večer scházeli a on říkal, a Erich ještě víc, ten lítal po celém lágru, po všech blocích, hmm. říkal, se si ráno dal takhle metra, a šel sem, kam se chtěl. <laughs> Ale pak přišel se a řekl, že chce psí boudy, 10 psích boud. Hmm. A oni dělali příboudy, takže rozebírali tu zadní stěnu, ty dějo, nebo žádný dřevo nemohli sehnat. Tak to dělali, že rozebírali zadní stěnu, z toho mu ukázali ty boudy. A když je převzal, tak za dvě ukradli a s to dodělali zpátky. No ale ta dílna tam se večer scházeli a snili o konci války. A jak říká otec, kdo nebyl ochotný říkat, že konec války je za dveřma, toho jsem vyhodil. Že to jsem nepotřeboval to byla pravda, o kterou nebylo proč stát. A my nevěděli, jak to je. Občas někdo řekl, že viděl někde zahlídku s novin někoho a tak. No ale ta dílna je vynikající model a v odpověď, tak když si řeknete, že on v lágru si mohl postavit dílnu, aby přežil, musel štěstí. Stačilo málo a šel by za to do nebe. No ale pro mě to taky bylo tak, proč já bych si nemohl dělat keramiku? Takže vypadala moje ulice, abyste viděl. Optimistická. <laughs> tady jsem vyšel z bytu. Tak, takhle to vypadalo jako prostě temnota. Komunistická šeť taková, no? no komunistická. To mám ještě horší, jsem nechtěl tady vás deprimovat. <laughs> ale Tak bych to asi zvládnu. A tady máte teda po otcově zatýkači předvolání obviněného, to jsem já. Aha. Tady prokuratura pro Prahu 7 v roce 74. A tady se podíváme. tohleto, abyste viděl, to je Mary Abraham, ten, co hrál Salieriho v Mozartovi. Aha. To je na večírku v Praze u kamaráda Sochaře Michala Blaška, kde Mary Abraham se svojí paní šli s náma jako s takovými uh, dětma komunismu, tady lidma komunismu si podiskutovat o komunismu, Aha. když měl pauzu v natáčení. To taky bylo takový unikum. To v té době ho nikdo neznal. My taky hmm. jsme to brali, že hraje to. Tady začal kapitalismus. Jo, já miluju tu fotku, to je ze Zbraslavic a to tam nabízel člověk před hotelem, to je reklamní auto s poutačem, uh -huh. kde nabízí teplý večer a popědy. A vypadalo to takhle, tady máte ceduli, to bylo na nabídku dne. Jo, takhle. Uh -huh. marketing. Mě, no ale pro mě to jsou devadesátky. Uh -huh. Takovýhle byly, že jo, to. No a tady počkejte, tak, takhle jsem vypadal já v devadesátkách, což je, jak říkám, <laughs> Kolumbie, že jo, Escobar, uh, ale já, jako já jsem takhle pořád nevypadal, ale fotka je obzvlášť a pak jsem přinesl, aby bylo vidět, že jsem vypadal i kulturněji v té době. No a takhle začali, tohle jsem navštívil kamaráda, který žil v Los Angeles a ten měl Rolls Royce. Měl několik Rolls Royceů a mě to bylo dost jedno, protože já byl šťastný jak blecha. Já jsem v uh, roku 89 od prosince byl rok denně, úplně štěstí s tím bez sebe, denně. Uh -huh. A do dneška, jako mě to dovede potěšit, ne tak často, ale pořád mám radost, že to skončilo. Pořád. Takže mě ukazoval, co všechno mám, mě to bylo hodně jedno, protože já měl tu cestu. Uh -huh. To pro mě byl zázrak. Teďko ještě do toho rozsudku, počkejte, to vám chci Aha. ukázat. Já jsem měl o paragraf míň, protože my jsme byli na ně drzí, oni nás hmm. celý den vyslíchali, my jsme šli spát a ty dva šílenci se ještě něčeho napili a jeli ožralý autem a nabourali do oddělení BB, jako, aby jim dali najevo, že my jako neustupujeme. A vrátili se, a já o tom nevěděl, já jsem spal, Aha. co, či já měl o paragraf míň. A ten advokát, což byl vynikající advokát, Aha. on nám sehnal pan Skamene, tatínek Romana, ten mě řekl, že se dohodl s klukama, že oni to u soudu jenom přiznají a já, že to trošku upřesním. Říkal, kluci řeknou, že jako to tak zhruba bylo. A vy byste to mohli jako výřečný, vy byste to trošku mohl přesně. Tak já to tam trošku upřesnil. A na ten soudce to udělalo ohromný dojem. Tady máte. Nelze přehlédnout snahu obžalovaného krauze svou výpovědí vylíčit celou věc jako křivdu na něm spáchanou. <laughs> Ale... To, že vedoucímu Kovandovi hrozil zásahem svého otce, kterého vydával za funkcionáře státní bezpečnosti, ve své výpovědi zamlčel. A já jsem říkal tomu soudci, jak se mohl soudruhem z bezpečnosti někoho srašit. <laughs> to je to vlastně docela dobrý argument. A on říká, co si to dobře? řekněte mi, soudruzi z naší bezpečnosti, jak s tím můžu někoho srašit? Můžete mi říct, co to je za hrozbu? Dítě je to to nejlepší, co pro toho člověka můžu udělat. Že mu seženu někoho z bezpečnosti. A ten chroptil, až se dusil. A tady to vysvětlil. Vůbec se věc je ví tak, že obžalovaný Kraus byl původcem všeho. Já měl o paragraf mý. To bylo jedno, protože ty moje keci ty ho úplně stranzu. A píše, jeho nezdravé sebevědomí, arogance a sprostota ho posilovali v nesprávném chování obžalovaného z kamena. Obža... To byli chudáci, teda, ty jsem já, já. kteří, jak soud zjistil, ze sdělení výsledků Vidmargovy zkoušky byli silně podnapilí to tohle, op, střízlivý, arrogantní prase, ty opilý chudáky, ovlivnilo. A na konci máte zdůvodnění, to je klíčový, proto jsem chtěl ukázat ten zatykač. Soud nevěří výpovědím obžalovaných ani v tom směru, že příslušníky VB, kteří proti ním zakročili, neuráželi. To, čeho se dopustil obžalovaný kraus vůči příslušníkovi VB Albertovi, to už nebyla ani urážka skutkem toho příslušníka, ale spíš tělesný útok podle paragrafu 155 odstavce 1. Protože on měl Helmu a vejložky, já mu utrh ty hvězdičky, říkám, teď už bylbec jako my, hned se můj natáh. <laughs> on říká, tak to byla spíš tělesný útok podle paragrafu 155 odstavce 1 zákona, ale také slovní útok. Což byl vůbec jako my, 156, odstavce těsně za. A tento mladík mluvil, co si o koncentračních táborech a gestapu, protože my jsme něřvali z gestapáci. Hmm. Teď je ta poučka, ta je klíčová. Kdyby se něčeho podobného před, před 30 lety dopustil, vůči příslušníkovi gestapa nežel by. Souce. Tak hodnej, že mě nechal žít. A dal vám nějakou podmínku nebo něco takového? Ne, my dostali, tady to máte, spáchali, odsuzují se. Ty dva, co měli o paragraf víc, tak uh -huh. dostali 8 měsíců, já 10, za ty keci soudu, uh -huh. a podmínku na 3 roky. Ne, no, 18 měsíců na rok a půl. Takže vy jste byl hodně problémový občan za komunismu, by se dalo říct. To byl, já byl věrový pionýr. Jako vůbec nevíte, s kým no, mluvit. <laughs> jo, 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 jo. Na, na mě už to neplatí, já vás mám prokouknutýho, takže... já byl v ústředním pionýrském souboru a měli chtěli jako pionýra zaplnit na recitaci nebo nějaký přednes tak psali žádanku o zapůjčení pionýra Krause ústřednímu pionýrskému souboru. Ten mě půjčil na vystoupení pionýru na Pražském hradě. Já byl furt na hradě. A pak mě zase vrátili jako pionýra ústřednímu pioníru. Já byl jako rekvizita. jako to, pozor, já byl ten ten, protože já chodil do dramatického kroužku a z toho mě vybrali do tohoto ústředního pionýrského souboru na nějakou hru a tam jsem se stal jedním z čelných představitelů. Peníze to je jaksi nenapodobitelný fenomén v lidském životě. Hmm. Nebo v, na planetě. V existenci světa, že jo? To je, je nenapodobitelný, nenahraditelný a v mnoha ohledech nedefinovatelný. To je magie peníze. Protože aspoň pro mě není lepší výpověď o lidech, než když je poznáte na penězích. Peníze říkají o lidech pravdu naprosto někdy překvapivou, v dobrým i ve A myslíte to tím, že vám někdo nabídne peníze, nebo jak ne, se chová ke svým penězům? Ne, ne, penězum, ne, ne, ne nebo... tak vůbec. A, a taky, že jo, to, že někdo nemá peníze, i to, jestli se věc, která definuje, jak s nima může nakládat nebo nemůže, to je jasný, ale i tam to poznáte, když ho znáte blíž a díl, tak to vypovídá bez jakýchkoliv. Lží, přetvářek, pokrytectví, finti, peníze jsou pravda jako žádná jiná. Proto lidi tak na ně rádi všechno svádějí. To je kvůli penězům, pro prachy a tak dále. Pro prachy ono to vždycky jako skončí tím pro peníze, ale oni za to nemůžou. Vaše stovka, moje stovka platí stejně. To je pravda, ale možná ta stovka je pro někoho mnohem cenější než no, pro mě No to je zase. on, to není penězma, to je jim. Hmm. Ale vždycky se dělá, že peníze jsou zlo světa nebo často. Peníze ne, peníze za nic nemůžou. Hmm. Ale lidi to definuje jako bezchybně. To je jednoznačně. A do toho samozřejmě to není tak jednoduchý říct, když to dělá takhle, tak je blbej. Ono, to je souhrn mnoha faktorů vždycky. Že jo? Jaký je sociální situaci, jako, kolik má peněz, s čím souvisí. Celý jeho život. To má řadu aspektů. To není jako, že raz, dva máte člověka posouzený podle peněz. Ale peníze jsou pro mě teda aspoň veledůležitý instrument v úsudku o druhých. Když je teda můžu poznat blíž, na, na rychlo, to nepoznáte na něko. Jo, ale tak podívejte, já měl velkého přítele, který byl strašně lakomej. Hrozně. Já to nesnáším. Nemám to rád. Protože moje maminka se chovala jako, že peníze jsou v podstatě losy, který je dobrý nafasovat a říkala vždycky otci, že ho žádá, aby uvolnil další peníze. Jo. Uvolnil, tam nemluvila vůbec, on, on pracoval sám, nás bylo já pět je. dětí a říká že žádám, aby si uvolnil další peníze a on jí na to říkal, dávám ti víc, než vydělám. Taky taková abstraktní odpověď. A já jsem si vždycky říkal, že ideální bude, když nebudu ani jako tatínek, ani jako maminka. Že to mezi bude to Dobrý. A já nejsem zastáncem toho ignorovat peníze, a také nejsem zastáncem toho žít pro ně. To, to je pravda, toho si všímám hrozně moc, když má člověk jako úplně tu nejvyšší hodnotu peníze a říká si, všechny mý problémy vyřeší peníze, tak je něco. Špatně. No, ale to zjistíš, když je má. To je pravda. No, to je dlouhá cesta. Někdy se tam ani nedojde. Ale já jsem chtěl říct, já měl kamaráda, který byl lakomej. A já jsem ho vždycky za to peskoval. Jako otevřeně. Říkal jsem, se šlakomé, a takový, a on. A on a on to věděl. Ale já jsem pak pochopil, protože jsem ho znal dlouho dobře, to nebyla lakota jako proto, aby mě ošidil, nebo to. to byla lakota z jeho životního strachu. On se bál vůbec. byl to člověk, který měl plno strachů a obav. A jedna z obav, která definovala například tu lakotu, byla, že se bál, že až bude starý, že bude bez peněz. On si furt chtěl šetřit na pocitu a i reálně na to, že až bude starý a bude v důchodu, aby nebyl v hladu. No a to, že má někdo strach, to nemůžete nikomu zakázat. Nebo můžete, je to celkem zbytečný. I mě můžete říct, aby ho neměl. To mám vždycky rád, když někdo řekne, neměj strach. Říkám, dík, už jako kdyby tě slyšel. No, vše pryč. No, ale tak v tom jsem to myslel, v tomhle smyslu. A pak je tam jeden důležitý aspekt. Tam se hraje o svobodu. My jsme v komunismu s tou mou první ženou Janou. Já byl na volný noze, to bylo jako poměrně unikátní. Ona studovala výtvarnou akademii a když dostudovala, tak byl na volný noze jako malířka. Takže my byli dva takový, úplně nezařazený. Taky nám pak říkali, že nám asi nevezmou dítě do školky, protože nejsme jaksi zaměstnaní a sociálně pojištěný a nevím, co všechno. Ale k nám chodili na návštěvy naši vrstevníci takový, co se brali různě kolem těch 25 let, manžel a, a všichni mluvili, polovina z nich mluvila o tom, jak se vezmou půjčku, aby si zařídili byt, to jsem věděl, co je, koupili si kovrala takovou tu stěnu odpornou, ale že za první dítě vám srazí, já nevím, kolik z půjčky, za druhý, já nevím, kolik, sníží, a že vám snížejí úroky ještě po druhým děti. Okay. A mě se vždycky zvedal žalude, když to říkali. Jak budou mít ty děti, jak to mají promyšlený, že si srazejí úroky těma dětma a budou mít díky tomu daleko dřív, třeba už za 20 let, splacený ten kovral s tou hnusnou stěnou. No a proč? No by to měli všichni. To je to, že to nejde. V lágru taky všichni dělali, co měli. Nikdo si dílnu nestavil. A já měl výhodu, a Jana, tak my jsme netoužili po týstěně hnusný, teda. A to se mi zdá lepší prázdná bílá. A netoužili jsme potom splácet úroky dětma. A hypotéka, konec svobody. Jestli v komunismu nebo v kapitalismu, to je jedno. A jestli mě někdo říká svoboda slova, takový, no to je, svoboda slova je nepochybná, a tohle je taky svoboda. Ale já mám třeba tři hypotéky a cítím no. se svobodný. No to jste jenom, jenom omámený a namlouváte si to. Svobodný <laughs> nejste. Já si myslím, že jo, protože mám tam nájemníky v těch bytech, kteří mi to splácejí, je to vlastně nějaký typ investice. Já vím, to se něco podělá, uvidíte najednou nervy. Prostě je to jo, jo. něco, co kus svobody ohrožuje minimálně, čili kus toho myšlení tam patří. Aha. Tak já jsem měl taky, jsem tady říkal hypotéku na tu pes, že půjčku od lidí, teda jako. No ale hypotéka sama o sobě, tak já vám to řeknu, no i to jinak. Já když jsem <hým> v těch televizích někdy co dělal a někdy jsem říkal, že tenhle člověk nestojí za nic, ať ho vyhoděj, tak mě v polovině případů řekli, že má hypotéku. Jako kdyby měl nějakou tuberkulózu, nebo co. Já říkám, ať se mě do toho, no ne, tak on má děti a hypotéku. A vy říkáte hypotéka jako že nebo smrtelnou nemoc. To není žádná. A mně to je jedno, že má hypotéku. Hlavně by to mělo motivovat toho člověka. Dělat no, a mně práci, to je jedno. Hm. Jako hypotéka. Já mám klobouk zase, no. hm. A pro mě to tak bylo vždycky v životě klíčové. Ty dluhy, to je taky zajatectví nebo zajetí. Prostě. Já chápu, že to v podnikání často bez toho nejde. Jsou obory, kde nemůžete bez toho, jako cash flow a všechny ty. A proto to nedělám. <laughs> já, to, já to chápu, a to mě nemusí mě vysvětovat, vysvětlovat, to má svou logiku, a musíte nakoupit na výrobu, ale. A mě to je jedno, já to nechci. Chápu. Vy jste se za komunismu už dozvěděl o tom, že existuje počítač a že to bude důležitý? A to a... se rozhodlo náhodou, omylem. No? To bylo jak omylem? Já no jsem na toaletě na chalupě u naší tchyně tehdejší <kým> měl synovec časopis a materský rádio, který mě opravdu nezajímalo. I když můj otec prodával rádia, tak já k tomu žádný vztah neměl. Tam byl časopis a materský rádio, tak já jsem si to v rámci toho rozmaru toaletního, jak si někdy muži dopřávají, hmm. tak jsem si tam tak čet. A tam jsem čet že byl nějaký kongres, kde se radili, co se bude dělat s těma lidma, lidma co se nezajímají o počítače za 20 let někde. A já jsem z toho vyrozuměl, že se nějaký lidi raději, co budou dělat s těma, co je to nezajímá. A hned jsem si představil, že to budou nějaký tábory. že tam budou zahlasený tyhle negramoti jako já. A teď se si říkal, co to je vůbec, o čem to píšou. A větší vážnost jsem tomu dával, protože to byla převzaná zpráva ze zahraničí. Kdyby to psali komunisti, tak by poručili větru, dešti a otočili řek. Ty dělali Green Deal už tenkrát. Hm. Takže to bych to nebral vážně, ale tak jsem si to, trošku mě to znervoznilo a začal, teď jsem tam čet dalším, na dalších stránkách jsem objevil poprvé, že o tě slovo proměna. Říkal, jaká proměna? První proměna tady. Já jsem si říkal, co to je za časopis? Jako přišlo mě to jako kouzelnická knížka. A začal jsem se o to zajímat a tak jsem se dostal až k ZX81, k Sinclairovi a řekl jsem si, že to určitě musím vyzkoušet. A poprosil jsem ty svý bráchy a oni mě ho koupili. A když jsem ho dostal, tak já ho dostal z Francie, takže on měl televizní normu Sekam, se pouštěl na televizi, že jo? A tady byla norma PAL, takže já s tím musel chodit po rádioservisech a televizních servisech, jestli by mě nepřepnuli tu televizní normu, protože jsem se někde dočetl, že to jde přepnout. Na no mě se smáli všude. Oni se ptali, co to je, já jsem říkal, to je jako je malý počítač. Oni říkali, počít co? Říkám, počítač, na co? Já říkám, to ještě nevím. Tak a říkám, co to budete počítat? Já říkám, to taky ještě nevím. A on má tady, neví, co s tím bude dělat, tak se to přep. Ohromně oh, byli pobavení. Jana byla taky pobavená, na mě ukazovala návštěvám, protože já seděl tam v pokoji, měl jsem to na televizi a učil jsem se basic. Uh -huh. Go to next, jo, smyčku a takovýhle. A říkal jsem si, vypadá to, že půjdu do toho tábora. <laughs> a, a vy jste fakt neměl představu, k čemu to je, že na tom třeba budete psát nějaký text? Ne, počkejte, to já měl představu, a představa oh. je někdy málo. Uh -huh. Pak jsem zjistil, že je klub uživatelů osobních počítačů, tak jsem se tam přihlásil, to bylo povinně pod Svazarmem, Dneska polovina těch gurů tady v komputerech dočekala ty lety, tam všichni byli. Ale to byly všechno ty lety ajťáci tehdy, takový technický typy, inženýři. To. A já tam přišel jako takový bohemský kumštýř humánního zaměření, humanitního a humánního. A ty bráchové mě k tomu jednomu kilobajtu RAM, ještě jsem nějak se s nimi přikoupili 64 kilobajtů. Hmm. Já to měl, to jsem byl jediný, já to měl v republice asi. Čili já tam přišel do tohle klubu, ty zjistili, že mám 64 kB a nevím o tom nic. Tak mi říkali 4 a 60, jako blb. Hmm. 60, největší blbec, nejlepší brambory. A teď oni dělali, se bavili o assembleru a říkali, asi ty indexové registry vyčistil. Já vůbec nevěděl, o čem mluví a dělal jsem, jo, vyčistil z toho. Já jsem jako tam chtěl být, abych se něco dozvěděl. A oni vždycky pak říkali, a na co ty to máš? A já jsem říkal, no já bych na to chtěl psát. A tak asi polovina řekla, tak to nepůjde nikdy. No, na počítači, dobře. <laughs> to nepůjde nikdy. No a pak jsem tam se účastnil toho. A já to teda miloval, ale bál jsem se, že nás tam Fízlové, asi následovali. Ono to bylo dobrý, my jsme ty své komputery pak prodávali těm vojákům za dvojnásobky a kupovali hmm. si nový a tak dále a tak dále. No a tam vlastně jsem se k tomu tak postupně dostával a pak jsem vytvořil tým takových odborníků, který se v tom vyznali líp než já, že udělají češtinu do Wordu, ten jsme ukradli, ten Word, že jo, ten stál asi 20 tisíc, tenka. jsme ukradli, Word nějak jádro toho softwaru šlohli, ale bylo anglicky. A oni říkali, že na tu češtinu, aby to tisklo česky, bo já jsem potřeboval, aby to tisklo česky. A oni říkali, na to bychom museli mít tiskárnu, která aspoň bude mít definovatelnou ramku, kam se můžou nadefinovat vlastní znaky. A to je sejkoša, já nevím jaká. A já tenkrát mě pustili po 12 letech za bráchou do Monaka. Já do Monaka a první den jsem mu řekl, že musím do Prahy přivést Sejkošu, tenhle typ že tam na to čeká tenhle tým, že oni tu češtinu udělají a taky ji zadarmo dá a budeme ji pak distribuovat dalším zadarmo, to byla všechno výpomoc zdarma. Tu sejkošu v celé Francii nikdo neměl, neviděl, neslyšel, tak já volal do Česka, <laughs> že sejkošu nemají, oni říkají, tak zkus najít tiskárnu, která má aspoň pět definovatelných znaků, těch je víc, těch tiskáren. Potřebujeme čárku nad malým, čárku nad velkým písmenem, háček nad malým, háček nad velkým a kroužek dáme nad malý na velký stejný. No a to byl Epson LX, já který, to jsem tam koupil a vezl jsem to do Česka. Ale bylo to jako v obalu Epson printer. Jo. A otec mi říká, co řekneš celníkům, až to uvidí. Já říkám, že je to printer. Říkám, no to dostaneš no, 10 let já bych řekl korespondenční přístroj. Já říkám, to půjdu do blázince, tak já jim řeknu, že si vezu korespondenční přístroj. A já napsal, protože byla drahá, že ji vezu já, táta, máma a Jana, ta moje první žena. Že mi čtyři, abych se nemusel platit slo ještě. A celník říká, co je to? A říkám, to je printer. A říká, můžete oddělat tu krabici. Já ji oddělal, on po návodu a teď začal listovat. To. Seci vedle mě. A říká, to je natisk říkám, já vím, má to tak jako natiskná si půl stránky za dva dny. Říkám, no nevypadá to, tady píšou, že 60 stránek za hodinu nebo 20 stránek za hodinu. říkám, no tak je to jako ke komputeru, ale to musí být dobrý komputer a to stejně ne. A teď jsem tak jako úplně rozechvělé, teda si říkal, jestli mě to zabaví. A on pak to zavřel, řekl, no, tak dobře, a odešel. Pak potkal otce někde u jídelního vozu, nebo co, a řekl, to se vám ulevilo, ne, že jsem kluka nechal. To on jako Věděl, co si hmm. No já jí dovez a oni skutečně to na tom udělali, zrealizovali a byl to takový unikátní tisk, kdy vy jste něco poslal na tisk, na tiskárna vytiskla sadu asky, pak se vrátila, přepla se do grafického režimu a na ty písmeno psala <těžíši> a, a čárky. asi hodinu psala řádek hmm. a pak zase asky a zase no, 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 no jo, ale já měl doma fronty lidí, který si chodili pro tu češtinu do Vorbu, protože to byl hit. Rozhovor ještě nekončí. Pokračování naleznete na mém Patreonu přes odkaz v popisku. Zde je malá ukázka rozhovor s Barbarou Tachycí. Vy jste, no, jsem odešel z toho rozhovoru. Já jsem odešel, no, ode mě naštvala. Na vašem kanále nejde ani psát komentáře. Ne, to nejde a nikdy nepůjde. Vy jste začal po revoluci s účetnictvím, jak to probíhalo vlastně. Já měl fronty u dveří a za 14 dní jsem měl daňovou kontrolu. Že byste vlastně na nich pak vysoudil nejdřív milion, pak 300 tisíc. Já na to byl pím, že soudit se s těma člověk musí. Jak si zpětně díváte na účast hostů, jako je Vít Barta nebo Andrej Babiš? Já bych rád pomohl Mentovi a poslal bych ho na lékařský vyšetření. Vy jste tam takový hrozně ostrý, ještě máte ten knír, takový no. hrozně jako vexla. Já <laughs> jsem se postavil do jejich když jsem, neberte od nich nic, neplatí dluhy. Od těchhle knih nám dluží a neplatí, neberte. Co byla vaše nejlepší životní investice? Přišel jsem po hodně peněz. Nikdy jsem to nelitoval. Já, tady, já si myslím, že po tomhle tom rozhovoru budu mít hodně přemýšlení jo, nad penězma.